Co to tady je? To je Eržika, to je Eržika. Nám se vznáší vana. Počkat, co to je, co to je, co to je? To je Eržika. Eržika nám vznesla vanu. Ty vole, to jsou kozy. Takže buongiorno osoby, já vás vítám u dílu číslo 6 z série Vyvolení simíci. Jestli pozorujete pozorně tady tuhletu sérii, tak víte, že na konci tohoto dílu bude následovat zúčtování a okamžitě i výzva. Tudíž se dozvíme první další dvě jména soutěžících, kteří půjdou do duelu. Já popravdě už si nepamatuju, jak to přesně fungovalo ve Vyvolených, v tom formátu, který my vlastně následujeme, jestli když člověk, který se vrátil z duelu, měl imunitu a nemohl jít do duelu, to už si přesně nepamatuju. A proto teda jsem se na to vykašlal a prostě nikdo imunitu mít nebude. Všichni jsou ohrožení, všichni můžou jít do duelu a opět bude následovat tady díl, který bude třeba nějak dělaný katy, prostě bude nějak sestříhaný. A na konci dílu, v momentě, kdy já řeknu, že bude, že toho materiálu pro díl máme dost, že už té zábavy stačilo, že už jsme toho tady viděli dost, bude následovat zúčtování, kde opět projedeme veškeré vztahy, které mezi sebou simíci navzájem mají a vybereme z nich ty největší hajzlíky, které pošleme do duelu. Připomínám, že první člověk, který se dostal do duelu a prohrál, byla Eržika. Svoji výzvu totiž perfektně zvládl člověk, který se jmenuje Radek Čutal. Ten se tady výborně baví společně s Cecílií, Míšou a Vladkem. Radek a Míša si v minulém díle trošku začali, což vidíte i tady na základě toho růžového baru, který jste viděli. Já se předomlouvám, protože jsem byl před chvilkou v hospodě se svým otcem, což vždycky rezultuje v určitý obsah alkoholu v krvi. Dneska to bylo jako relativně mírné, ale pořád tady mám ještě vedle sebe kolus whisky, takže jestli nebudou zábavní simíci, tak já se o to určitě postarám. No a my teda necháme vilu plynout si vesele svým životem, abychom tady měli co nejzábavnějších momentů. Všimněte si, že teda tady to steampunkové létátko už trochu porostlo a vidíme, že Míša a Radek mají flirtující náladu, takže to znamená, že Míša nepůjde spát. Míša půjde milovat. Počkej, kam jdeš do té postele? Kde jsi, Radku? Radku? Radek hraje blikblok, tak jdi spát. Radek preferuje třídimenzionální hry před fyzickým kontaktem a já mu to brát nebudu. Tady vlastně vidíme naši deprivační místnost, nebo já nevím, jak jsem to zatím nazval. Já jsem proto vymyslel nějaký super název a už jsem ho zase zapomněl. A jak je kadibouda? Myslím, že jsem vymyslel močibouda, ale nejsem si tím jistý. Je možné, že jsem to vymyslel. To nutně neznamená to, že by se to mělo stát, oficiálním názvem. Myslím si, že nicméně, kdybychom poslali dva vyvolené do močí boudy, že by to bylo docela zajímavé. Minimálně už podle toho názvu. Tady pěkně spinkají Cecílie a Míša. Tady, jestli se nemýlím, tak je to Damian a Vlado. Ne, Damian je vzhůru. Jarka už jde spinkat. Vila zatím není nějak extra při životě. No tak vzhledem k tomu, že tady máme Damiana, který je napjatý, Bůh ví proč. Možná kvůli to ohně, který tady vyvolal. Prostě rodina Novotných je naprosto neskutečná, co se týče požáru. V díle číslo 4 tady Jarka zapálila grill. V díle číslo 5 Bohouš, její syn, zapálil grill. A já jsem se zavázal k tomu, že ten grill odstraním, což také udělám. Protože prostě
Jako to fakt není možné tohleto. Aby mi ve dvou dílech po sobě prakticky vyhořela celá smící rodina. Viděli, jestli jste viděli předchozí díl, tak si vybavujete, že prostě tady začalo hořet a jediný Vlado Dobrovodský, prostě ten největší magor, největší kripl, tak ten byl jediný, kdo byl schopný do své ruky vzít hazící přístroj a začít tady něco dělat. No a my teda pozorujeme Damiana, která staví vesmírnou loď. Ano, stále sledujete vyvolené simíky. Ono se to trošku prolíná samozřejmě teďka s tím modpackem Attack of the B-Team, kde my se už pomaličku blížíme k tomu, abychom pracovali s modpackem Galacticraft. Ale věřte tomu, že to, co tady Damian provádí, není Galacticraft, to je steampunkové letátko, díky kterému bude moci prozkoumovat vesmír. Prostě The Sims 4, naprosto ujetá hra, která je očividně na drogách. To jsme viděli už v minulém díle, kdy přišla vlastně, ne, to bylo předminulý díl, to byl díl číslo 4, první duel, kdy přišla smrtka, zabila Eržiku a pak nám zničila veškerou elektroniku v bytě. Prostě úplně ujetá hra. Tak a Damian získal třetí úroveň dovednosti raketová věda. Říkám, prostě každý ten svůj pobyt ve vile vnímá trošku jinakým způsobem. No a vzhledem k tomu, že já si myslím, že už jsem toho nakecal dost, bude následovat série katu, já hru nechám přirozeně plynout a vždycky jenom se objevím, když bude nějaký zajímavý... Co to tady je? To je RŽK? To je RŽK? Nám se vznáší vana! Počkat, co to je? To je RŽK! RŽK nám vznesla vanu. Ty vole, to jsou kozy. A prdel teda, jako... Ta tady zavází přes tři místnosti. A za Radkem, pojď, Radku. Ty máš Eržiku rád, vy jste si hodně rozuměli. Hej, to je asi to, jak jsem říkal, že nevím, co znamená vypustit duši do pocetí. Ono to možná má nějaký ten jako skrytý význam. Protože Eržika nám tady teďka chodí a znesla Blick Block. Prostě ti cigáni si nedají pokoj. Nerada to říkám, ale teď to můžete prostě na vlastní oči vidět, že tady je nějaký duch, respektive Eržika. Nám tady prostě pobíhá po pozemku a vznáší nám různé věci do vzduchu. Takže, co my uděláme v tomhletom díle, kromě toho, že bude následovat zúčtování, uděláme... Radek zase samozřejmě dělá sklapovačky. Co jiného od Radka očekávat? Tak, vypustit duši do podsvětí. To jsem zvědav, co to bude znamenat, tady něco smrdí na stole, ale to je nám jedno, nám záleží na tom, že my teďka vypustíme Eržičinu duši do podsvětí. Vypuštění duše simíky Eržika do podsvětí navždy propustí z našeho světa. Opravdu to chcete udělat? Jako jestli mi prostě bude zvedat vanu do vzduchu, tak to asi udělám. A teďka jsme viděli nějakou magii. A Eržika opustila náš svět. Co to tady máš? S pánem Bohem. Osvobození duše nedávno zesnulého simíka je silná a osvobozující zkušenost. Ale protože víme, že Radek je narušený jedinec a tady máme opět další tučňáky. Jarka a Míša. Prostě ty zásadně chodí na záchod spolu. Jarko, máš tady druhý záchod. Já nevím, jestli vy jste úplně retardovaní nebo co, ale prostě tady je druhý záchod. Dobrý, holky to pochopili. To smrdíš ty, Jarko. To smrdí staroba. A smrt z tebe. Počkej, Míšo. Se vrať. A vyhoď tady ty bordely. Já bych ty bordely zakázal. Dobrý, tak teďka se vrátím k tomu, co jsem říkal předtím, než nám tady vlastně začala Eržičina duše vyhazovat věci do vzduchu. Co to tady zase je? To je ta Eržika? To si ze mě děláš prdel, že prostě já vypustím Eržiku do posvětí, ona si tady jde hrát Blick Block. A tady jenom ta obezní postava s obříma kozama a s obří prdelí prostě mi tady jenom zavází ve světě. Jak se toho můžu zbavit? Vladko se přidává do sjezdu anonymních tučňáků.
A jo, počkej, já vlastně nemůžu vynést ten koš, že? Venkovní popelnici. No tak děcka máte smůlu, no, prostě budete mít smradlavou kuchyň. Ty jo, Vládko, co ty tam sakra vytváříš? To je něco brutálního, vzhledem k tomu, jak se na tebe dívám. Něco ti nesedlo, nějaké jídlo nebylo dobré. Dobrý, tak jo, teďka už snad konečně se vrátím k tomu, že prostě bude následovat série katů. Možná ani nebude série, prostě uděláme jeden kat a vrátím se v nějaké důležité chvíli, po které bude následovat zúčtování, protože už teďka máme nějakých 10 minut na kontě. A prostě uvidíme se za chvilku, no, takže zatím se mějte. Čau. Takže ve vile máme ráno. A já jsem se rozhodl. Proto, co jsem se rozhodl už před nějakou dobou, vlastně ještě ne. Hej, kdo to je tady tak okuřený? To je Bohouš? Bohouši, ty prase jedno. Ty se ještě nebylo mít, co? Po toho, co jsi ohřel. Nebo to je tvoje přírodní barva, vzhledem k tomu, že koukám, že hygienu máš na maximum. Tak, z Bohouše se nám stal uprchlík. Vzhledem k tomu, jak změnil barvu. Jako na vlase mu to, na hlavě mu to skoro vytvořilo iluzi toho, že má vlasy. Což samozřejmě ti z vás, kteří sledují celou sérii, ví, že Bohouš má jenom vlasy na mnicha. Tady to samozřejmě vidíte, prostě pleška jak prase, jenom po bocích, tady prostě nějaké zbytky vlasů. Tak bohužel nějaký takový okouřený. No, ale já jsem chtěl, aby Jarka se hodila do flirtovní nálady. Což znamená, že my jí dáme sprchu plnou páry a počkáme, až se náš rodoček vzbudí. A trošku tady vytvoříme milostný trojúhelník, který bude tady obnášet Radka, Jarku a Míšu, což je velice zajímavý milostný trojúhelník. Uvážíme-li, že Radek je sporták, Míša je krásná, typická blondýna a Jarka je žena před důchodem. Tohleto žádný romantický film samozřejmě nevymyslí. Od toho tady máme vyvolené simíky. Lepší zůstanou. No a za malou chvíli my se tady odebereme do obýváku, kde je pravda, že je teprve pondělí 10 hodin, takže já možná udělám ještě nějaké katy a zaměříme se na to, abychom tady trošku ještě nějakým způsobem zaměstnali prostě tady ty vztahy, abychom vytvořili něco zajímavého, něco nového. A pak teprve se rhneme na zúčtování, protože samozřejmě teďka můžeme ještě nějakým způsobem zamíchat se vztahy, které zamíchají se zúčtováním. Takže určitě neodcházejte. Protože teďka nás čeká dotvoření milostného trojúhelníku. My počkáme, až se teda jak on se jmenuje? Radek. Jakmile se Radek dosprchuje, tak se vrhneme na zúčtování. Já na to kašlu, nebudu je dávat do toho obýváku, to fakt jako nemá smysl. Protože minule, když jsem se o to pokusil, tak to skončilo naprostým fiaskem. Ne, ale počkat, Radek má hlad. Čili Radek se musí nejprve najíst, než bude flirtovat. Já ho úplně chápu. S prázdným žaludkem bych se žádnou seniorku navařovat nepokoušel. Dej si pomarančový džus. Pokud slyšíte nějaký hluk, tak se omlouvám, ale kočka se rozhodla, že půlnoc je pro ní ideální čas pro to, aby začala tady dělat bordel. Tak Radku, já ti fandím. Dej si pomerančový džus. To ti dodá trošku hladu. A pak
začneš tady nabalovat Jarku, je ti to jasné? Já si vás, děti, trošku upravím. Jako, je to trošku maraz, jo? Že prostě si tady nabaluje babu přímo před zraky jejího syna, ale věk je jen číslo. Veď Radek má 20 a Jarka asi tak jako 70. A jako prsa máš někde, až asi někde u kolen. Ale gravitace pravé lásce prostě ustoupit musí. Dát radu do vztahu? Ne, jakou radu do vztahu? On žádný vztah nemá. Jo, ale všimněte si, že oni nemají ani prostě kousek z té zelené části. Tady té přátelské, teďka tam jako něco málo naběhlo. Ale za to už prostě jako tady nabíhají Hedviko. Hedviko, Hedvika je jméno mé kočky. Takže se takže já si myslím, že vy si na to časem zvyknete, že prostě občas u Let's Play řeknu její jméno. No ale tady se nám situace velice zajímavě komplikuje. Tady to jede na 100%. Tak jo, sexy poza, dělej, Radku. Pojďme na to. Flirtovat. Jarka teda první polivek, pojďme. Radku, pojď si. Radku, pojď. Polib další borku. Teda má sice 70, pojď si pro to, jo! Sice jste se nedotkli rty, ale očividně se to jako první polib počítá, já vám to přeju. Jež, milovat se, pojďme na to, tohle je zvěrstvo, tohle je Sodoma Gomora, tady se bude milovat. Radek a Jarka, Radek Bourák, neboli Radek Čutal, na to vlítnou. Počkat. Proč se najednou zmilovat se stalo? Počkat. Proč sakra Jarka má tady, když si najednou na Jarku, tak tady má povídat si obejmout se svým synem. Ale když se podívám na Radka, tak ten tady má milovat se. Doufám, že se z toho nezvrhne nějaká trojka, která by zahrnovala matku a syna, to by bylo fakt nechutné. Ale pro vyvolené simíky jako stvořené samozřejmě. A teďka, že by Jarka připravila... Jarka si lehla na gauč a usnula. Jarka tady na tohle není stavěná. Jarko, ty vole, probuď se, vzbuď se. Co já s tebou mám udělat? Si tady můžeš vrznout s Radkem, konečně nějaké vzrušo. A ty si jdeš lehnout. Ty si jdeš dát večerního šlofíka. Prostě... Ne, nebudeš si povídat se svým synem. Budeš se tady milovat. Jo, klidně se ho zeptej, jestli bude tvůj přítel. Prostě já tady chci vidět nějakou akci, ale možná počkej, až odejde ze záchodu, jo. Ne, počkat, tak. Tak ale pojďme na to. Další možnosti, romantické, a je tady milovat se. Děcka, pojďte na to, já už chci vidět nějaký koitus. Pro ty méně vzdělané koitus je soulož. A jak jsou z toho oba nadšení? Radek se právě stal přítelem Siminky Jaromíra. No ty vole, tak to jsou zvraty. V minulém díle jsme tady viděli, která se Radek zblížil s Míšou Pipinovou. Ale teďka to vypadá... Ne, nemůžou, protože Damian jim tam leží v posteli. Damian je teda pěkná svině. Protože Damian se rozhodl, že si lehne do... Ty vole, to je prasárna! Že se nestydíš, Radku. Tady už to stříká. Tím myslím samozřejmě to umyvadlo.
Nicméně Radek se teďka odešel na záchod. No, ale já si myslím, že právě v tuto chvíli jsme dosáhli, byť je teprve pondělí odpoledne, že jsme dosáhli dostatečného jako dostatečného vzruchu na to, abychom vyhodnotili zúčtování. Takže máme tady Jarku. Jarko, komu ty dáš svůj palec dolů? Tak, tady je to mezi Vladkem a Michailou. Jo, tady je to prostě s Radkem má romantický vztah, tam nemůžeme řešit. Cecílie má aspoň něco stejně jako Damian. Nicméně u Michaely a Vladka je to prostě 0-0. Já si myslím, že kdybych byl Jarka, tak spíše dám palec dolů Míše, protože Míša je pipina, je blbá. Takže Míša dostává jeden hlas. Co Bohuš? Bohuš je... Tak po malé pauze jsem zpátky a my teda vyhodnocujeme, komu dá Bohumil svůj palec dolů. A když se tak na to dívám, tak je to mezi Vladkem a Radkem, ale jak se tak na to dívám, tak Bohuš jednoznačně volí Vladka. Protože Radek tam má přece jenom o trošku té zeleně navíc. Když se podíváte, jo, tady prostě je trošičku té zelené, u Vladka skoro nic. Komu dá Damian svůj hlas? Damian volí Vladka. Tady opět není co řešit. Tady to bylo jednoduché. Co Míša Pipinová? Jmenuje se tak, že jo? Michaela Pipinová, ano, přesně tak. Míša Pipinová, teda... Tady je to vyrovnané, ale je to Jarka. Takže Míša volí jednoznačně Jarku. Tady opět je to poměrně jednoznačné. Radek teda jednoznačně nesnáší Eržiku. S Jaromírou má romantický vztah stejně jako s Michaelou. Ale pak s Damianem vidíte, že tady už trošku nabíhá ta červená. Takže Damian dostává taky palec dolů. Co Cecílie? Cecílie, ta je taková nenápadná šedá myška. Ale vidíme, že Vladko od ní dostává jasný palec dolů. Což nás nechává s Vladkem. A Vladko nesnáší Cecílii, nesnáší Damiana. Ale je jednoznačně vidět, že Vladko nejvíc nesnáší Damiana. Oproti prvnímu zúčtování palce dolů obdrželi tentokrát pouze 4 vyvolení. Jejími Míša, která dostala jeden palec dolů. Jarka, která dostala jeden palec dolů. Na druhém místě Damian, který dostal 2 palce dolů. Nicméně jednoznačným vítězem, nebo respektive nemůžeme říci úplně vítězem, protože to je samozřejmě záporná věc, je Vladko, který dostal 3 palce dolů. A ten, já tě poprosím, aby se zastavil tady na koberec Yin Yang, nejvíce nesnáší Damiana. Což znamená, že ve druhém duelu, dámy a pánové, uvidíme Vladka, který dostal nejvíce palců dolů. A společně s ním se v duelu ukáže Vladko Dobrovodský. Takže máme už vyjasněnou i druhou dvojici, kterou je tedy Vladko a Damian. Můžete si oba dva pány tady prohlédnout a můžete si být jistí, že v dalším díle, který uvidíte, který se bude věnovat duelu mezi Damianem a Vladkem, jeden z těchto dvou pánů umře. Tak a to by bylo tedy vše z dílu číslo 6 vyvolených simíků. Tenhle díl vyjde v neděli. A na duel si budete muset počkat až do pátku. Takže v pátek se dočkáte dalšího dílu tohodle
těchto vyvolených simíků a dozvíte se, jak dopadl duel mezi Damianem a Vladkem, mezi kterými to vře tady od samého začátku. Já vám děkuji, že jste se na tenhle díl podívali. Jestli se vám líbil, tak určitě dejte like, zanechte subscribe, popřípadě to sdílejte, dávejte lajky. Všechno, co vám hredlo ráčí, co se vám zlíbí. A doufám, že se s vámi tady uvidím u dalšího dílu z vyvolených simíků. Lepší zůstanou. Mějte se krásně. Ahoj.